Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na ten skvělý plynový vařič, který se jmenuje Flash Java a jeho společnosti JetBoil. Jdeme na to. Vím, že jsme se tady už pár takových vařičů ukazovali a každý z nich má vždycky něco navíc, co je potřeba tady zmínit. V tomhle případě ta Java znamená, že je to udělaný pro přípravu kávy. Takže vlastně ten vařič je velice podobný jako standardní Flash, nicméně má tady uvnitř ještě French press, kterým vy si můžete udělat příjemný lahodný šálek, respektive i 2 šálky kávy někde hezky venku v divočině. Ale nejdřív nějaký základní data. Pořizovací cena 3990 korun, 371 gramů to má takhle komplet v celku, bez té kartuše, kterou mám sice umístěnou uvnitř, abyste viděli, že to takhle hezky všechno vejde najednou, nicméně ani k tomu nedostanete a ta hmotnost je teda i tak bez ní, ale v tom má teďka umístěná 100 gramová kartuš. Objem té nádržky je 1 litr a má to zhruba celý nějakých 10,5 cm x asi 19-18 cm na výšku. To jsou tady takovýhle základní data. Líbí se mi, jakým způsobem je to udělaný. Vy tady máte vlastně neoprenový obal, aby vás to nepálilo, máte tady i takovýhle úchyt, nahoře třeba poutko, když to chcete někam zavěsit, a je to celý složený z několika různých částí. Za prvý, tady nahoře máme víčko a ze spoda máme taky víčko. Tohle víčko spodní nám vlastně chrání ten flux ring, což je vlastně technologie patentovaná přímo společností JetBoil, která nám je schopná rozvíst to teplo, který produkuje ten hořák pod tím, po kompletně celým dnu té nádržky a díky tomu je to samozřejmě rovnoměrný a ohřívá se to tak, jak to má být. Samozřejmě ten vařič nemusíte využívat jenom na kávu, mít celou jeden na kávu, jeden na jídlo a třetí na něco jiného, ale je to opravdu na všechno, takže převařování vody, takže nějaký instantní pokrmy, všechno, co budete chtít. Každopádně tohle to můžete použít pochopitelně i jako misku, protože tady máte dokonce i nějaký risky, máte tam jeden cup, abyste věděli, kolik to zhruba je, a je to udělané, takže z toho můžete jíst, což je za mě super a pochopitelně nám to teda tady takhle hezky chrání ten flux ring. Co tady najdeme dalšího? Máme tady víčko. Víčko je samozřejmě perforovaný, aby se skrz to samozřejmě buď to dalo pít, anebo aby skrz to odcházely páry, a máme tady uprostřed jednu dírku, která právě slouží na ten French press. Ten máme tady hnedka nahoře. Je to takový docela záludný, zákeřný bych možná až řekl, to tam naskládat tak, jak má být, aby se tam všechno vešlo, ale abyste mi věřili, tak tady mám vlastně tu kartuši. Tady mám hořák a potom tam mám ještě ten podstavec, který nám vlastně slouží, aby se ta kartuš pořádně zaaretovala a aby měla co nejvyšší stabilitu. Pojďme si něco říct o tom hořáku, protože to je za mě důležitý a je to to, co nám tady vlastně bude dělat kompletně celý to kouzlo. Oni ty hořáky od společnosti JetBoil jsou pochopitelně vymakaný do detailu, mají super konstrukci a spoustu vychytávek. Líbí se mi, jakým způsobem se to skládá, když si to vlastně tady vezmete, tak to takhle zase složíte, což je naprosto super a díky tomu to nezabírá tolik místa, ale musíme se taky zmínit jednu důležitou věc. Ono totiž všechno je to o stabilitě. Pak foukne někde vítr, vy si do toho drknete a nápoj nebo pokrm může být zkažený. V tomto případě my vlastně ten hořák jsme schopní zaaretovat do té nádobky, což je úplně super, protože se nemusíme bát, že by nám to z toho spadlo. Takže když to bude plný vody, hezky na tom podstavci, vlastně s tou trojnožkou, tak potom celý dohromady je to ohromně stabilní, což je pochopitelně paráda. Ten hořák má samozřejmě dostatečný výkon na to, aby vám byl schopný ohřát 2 šálky kávy nebo 2 šálky vody za nějakých zhruba 100 sekund, nám říkají. Víme, jak to zhruba s JetBoilem je, takže to bude možná maličko víc, ale je to pochopitelně o tom, v jakých podmínkách vy to budete testovat. Co se mi líbí, tak tady máme samozřejmě i ten spínač, takže si to můžeme sami zažehnout, nemusíme myslet na nějaký sirky nebo něco podobného, což vždycky oceňuji, když to je takhle pěkně komplet v jednom balení. No a co se týče potom toho ventilku, tak ten je velice příjemně ovladatelný a má několik otáček, jo? Takže to opravdu není to, že to posunu a hned to jde na plný bomby, ale je to opravdu takový příjemný, že to můžu nastavit tak, jak potřebuju, což samozřejmě zase se musí přiklepnout těm parametrům, na který tady JetBoil míří. Pojďme se sestavit, ať víme, jak to všechno dohromady vypadá. Jak je vidět už na první pohled, tak se opravdu jedná o relativně dost vysokou stavbu, takže to mám všechno pěkně nad sebou. Takže tady je samozřejmě jasný, že je potřeba mít tu stabilitu co nejlepší a právě proto se dá ten vařič spojit s tou nádobkou a právě proto tady máme ten
podstavec, který nám krásně zastabilizuje tu kartuši. Kartuše má průměr nějakých 10 cm, takhle je to 20 cm, takže samozřejmě mnohem lepší a mnohem stabilnější. Jak jsem říkal, my si z toho můžeme úplně v pohodě udělat French press, stačí nám k tomu vzít jenom tohleto sítko a tu délkově, no, nechci říct délkově stavitelnou, ale prostě takovouhle sestavující se tyčku vodící, která nám vlastně projde skrz to víko, následně se spojí s tím těsněním a s tím mezikusem jako takovým a v okamžiku, kdy já to vlastně už budu mít uvařený, tak si to můžu jenom takhle dovnitř umístit a krásně si z toho udělat tu dobrou kávu, kterou chci. A pak to vlastně jenom skrz to lítko naleju a je to úplně v pohodě. Takže za mě opravdu velice komplexní část vybavení, především potom pro milovníky kávy, kteří nechtějí řešit, že musí pít někde nějakou instantní nebo něco takového, chtějí si opravdu vychutnat dobrou kávu, tak něco podobného je za mě úplně super. Přátelé, to bude pro dnešek všechno, jak jsem říkal, je to plynový vařič Flash Java od společnosti Jetboil, litrová nádobka, máme tady ohřev 2 šálků za 100 vteřin, což je za mě úplně super, jsou to necelé 2 minuty. Máme tady French press, máme tady spoustu vychytávek, jako je ten Flux Ring, anebo takový ten vařič, který se nám do toho krásně zajistí, aby to bylo co nejstabilnější. Děkuji moc za vaši pozornost, přátelé, to bude pro dnešek všechno a někdy příště. Ahoj.